Takže ty nevěříš na Santa Clause? Věř mi, zlato. Dneska tě o tom přesvědčím. Uvidíš, co ti Santa přinese, ty zlobilo. Slyším tě, nemusíme končit. Šílo, říkám, že nemusíme končit. No, ty končíš se mnou? Počkej, ty se mnou končíš na Štědrý večer? Šílo, to si snad sakra děláš srandu. Šílo! Tak to je teda výborný. Kruci! Já to věděl! Ty nejsi skutečnej! Nikdy jsi nebyl skutečný. Víš ty, co takový zklamání může někomu způsobit? Máš vůbec, Páro, jak ti to může rozesrat hlavu? Máš vůbec, Páro, jak ti to může rozesrat hlavu? Jak ti to může rozesrat hlavu? Rozesrat hlavu! Rozesrat